Blbé. A jak... Ahoj, já vás tady taky vítám. Já jsem tady. A já taky vás vítám. A my jsme tady kamaráda. Jo. Tady máme ještě další lidi a já bych řekl, že bychom to dali sem. On nás to otravuje. Tak a teďka si to rozbijem a doufáme, že to nedostaneme. A dostaneme to. No jo, máme aspoň ty 3 diamondy, to už je dobrý na začátek. Tady máme další 3 železo, tady 3 zlato, takhle si to tam vezmeme do inventáře. A, to co nejde. Vezmeme sebou všechno. Kromě těch raket, nebo ty si vystřelíme. Takhle si to radši vyměníme. Ty si takhle vystřelíme, ty nic nedělaj. Žádný obrázek, dělejte. Nic to neudělá, takže už to je jedno. Tamhle je láva, to bychom se asi nechtěli potkat. Teď máme TNTčko, docela dobrý. Léčivý lektvar moc nepotřebujeme, to mám teda, bylo na nic, ale tady to nám na nic je. Kam jsme to teďka dali? Takhle si to vyměníme. Já bych řekl, že bychom sem udělali díru. A tady už máme cobblestone generátor. Aha. Už tam máme už cobblestone generátor. Já doufám, že si takhle TNTčka taky zapalujou. Tak to vyzkouším. Tak už je stejně potom. Ale zkusili jsme to. Tamhle máme glowstone. A tady to jsou moc začáteční. Určitě tady budou ještě někdy diamondy. Tam někdy bývají taky. Ježiš, teďka se to zase seklo. Sem dáme zase další blok. Takhle, to tam dáme. A ještě jsem zapomněl říct, je tady zase váš Zakop TV. A ještě jsem chtěl říct, napište mě do komentářů, co chcete vidět, jestli super poušť nebo server. Já pak uvidíme. A napište ještě, jestli chcete ještě super poušť vidět, to si pak ještě taky vypočítám, kdo to chce vidět a kdo ne. Jo, takže vy mě můžete psát, co teďka chcete vidět. To mě klidně napište do komentářů. Tamhle máme už vodičku. To je z toho cobblestone generátor. Já bych řekl, že tady to železo už stačí. A my tady hrajeme z více hráčů, to není všechno počítač, jsou opravdu více hráčů. Nevím, kde teďka jsou. A můžeme si s nimi i psát. Jo, to můžeme taky, ale to nechcem, protože jsou nepřítelé. Nepřítelové. A tady to si rozbijem, protože chcem dostat crafting table. Tady máme, tady si to rozstřídíme, si uděláme crafting table. Takový hezký crafting table. Takový jste ještě neviděli, že lidi? Já ne vůbec. Ne vůbec. Hezký usmažený mís.
Kdo by si takovejhle crafting table nedal? Jo. Jo. Ticho, jo, ticho. Takhle se vlastně dělá. Je náš malý kámoš. Ještě tam byly další šípy, takže budu mít 10 šípů. To já se zabijám lehce. A chybí nám sem blok. Ještě žebřík. Tak, žebřík. Jenom upozorňuju, že toto video bude kratší než všechny jiné, protože... To je jedno proto. Co? To je jedno proč. To je jedno proč. Jo. No, protože jsme dneska doopravdy, jako správně bychom dneska neměli natáčet, ale... My jsme si řekli, že jo? Jo, my jsme si poprosili hodně, a tak já bych řekl, že se střelíme všechny. Kde jsou? Nevím. Asi ten za tebou. Za mnou nikdo není. A kde jsou? Asi tam do Majkovska nejsou. Jsou. Jinak bych už... Tamhle je lidi. On si jde do prostředku, náš kámoš. A jenom ho tam takhle zkusíme sestřelit. Máme dost střípů. A je. Ještě trošičku. A ještě... Dáme to? Nedáme. Ale to nedá. On si po nás přijde. Pojď, no. My si takhle radši ty 3 šípy ušetříme a počkáme, až bude tady ve prostřed. Tak já jsem si řekl. Totiž já chci tak jednou vyhrát, já totiž tady jsem ještě nikdy nevyhrál. V téhle hře, v téhle minihře. A aby nešel k nám, tak si tady uděláme takový lávový potoky. Protože jinak by jsem chodil k nám a to by bylo blbé. Protože on by nás tady chtěl zabít a já bych chtěl vyhrát. Takže tu děláme ještě cestičku. Kde je? Aha. Takže náš chlapík ušel tam. A tomu to teďka ukážem. A tamhle ještě jeden. To bude silný boj, tak bude blbý a silný. A potřebujeme nějaký kameny a nějaký dobrý zbraně. V tom crafting table si uděláme diamantový meč. Diamantový meč. A diamantovou lopatu. Jen tak. A tady to můžeme taky využít jako zbraň. Se fakt takhle i doopravdy dělá, že nikoho někdy takhle švihnete a pak ho chytíte. Aha, takže on chce do toho Ender portálu a ten Ender portál, tam asi budou ještě další krabice.
Takže to je jako únik. Ale nemám dost dlouhou šňůru, abych ho tam mohl dostat. Kolik tady ještě hráčů? 1. Ne, 2. 2 hráče. Já a ještě tamhle ten druhej. Já myslím, že tady to teďka všechno využijem. Ty lopaty a takový, které jsme si udělali z diamantů. A stejně nám tady ten nether nedají. Jenom tady to. Tady ten divný kámen. To jsem udělal teďka chybu, ten jsem ani nesměl dávat pryč. Jsme mrtví lidi, jsme mrtví. Ne. To bylo druhý místo nebo třetí, ale dám si to ještě jednou. Tak, nashledanou. Ahoj, těšíme se příště. Ne, já myslím jako nashledanou. Tady ty Minecraftáky jiný. Aha, tak pojď. Ježišimaria. A nějak se to zase seklo. Aha. Tak asi fakt ukončíme to video a čau lidi! Ahoj, těšíme se příště!